toho úvěru se v zásadě mění jeden hlavní parametr a tím je doba, na kterou je poskytován. Jedná se o kontokorentní úvěr, původně měl skončit 31. prosince letošního roku a nyní by měl skončit 31. prosince roku 2012. Čili to je hlavní změna parametru s tím, že sociální demokracie má zájem o to, aby zlepšila svoje hospodaření natolik, aby již v budoucnosti, to znamená po 31. prosinci roku 2012, kontokorentní úvěr nemusela používat. Pro nás je důležité, abychom zlepšili hospodaření strany a abychom velkou část nebo větší část toho úvěru již splatili v rámci hospodaření strany v příštím roce. Myslím si, že to bude možné, pokud budeme velmi rychle realizovat ještě potřebná další úsporná opatření a to by měl být také úkol pro nového ústředního tajemníka, který, jak doufám, bude zvolen na zítřejším jednání ústředního výkonného výboru. My máme příspěvky dané, jsou to příspěvky našich členů, jsou to příspěvky ze státního rozpočtu, jsou to, řekněme, sponzorské příspěvky. Na té výdajové straně naším hlavním nákladem je provoz sociální demokracie, udržování naší regionální struktury, udržování struktury odborného zázemí tady v Praze v Lidovém domě a musíme nastavit optimálně parametry tak, abychom příští rok co nejvíce ušetřili a co nejvíce splatili z hlediska stávajícího úvěru. Pokud je o zajištění úvěru, tak tam se nic nemění. Ten úvěr je zajištěn tak, jak byla zajištěna původní smlouva, která je z jara letošního roku.